se schováváte? Nikdo sem šel. Tak pojďte, rychle. Kam? To je mámin sklad, tam nikdo nepřijde. Sedněte si. My tu s Vojtou děláme fotky. Tak se nebojte. No, nebojte se. Ale víte přece, že byste se mnou neměl mluvit. Proč, prosím vás? Jste přece Ariec. Ariec? To si vymysleli oni. To by přece udělal každý. Vy ne? Já tu nemůžu zůstat. Proč? Dlouho nenapsali. Myslela jsem, no, bála jsem se, že už tam nejsou. Já nechci, aby mě někdo nacpal do vagonu, jako zvíře. No jo, ale kdyby vás teď chytli. Tak vidíte. Ještě byste chtěl, abych tu zůstala? Proč ne? Nějak se to udělá.